Vidíte to tež? No tak řekl bych, že tady študáci asi z VUT si hráli kluci možná. Jak se to tam dostalo, to se mě neptejte. Já jsem spíš pán už Jasně. trošku jiných jako ražení. Můžete mi ještě potřebovat? Ne. Ne? Tak to je hezky. Mějte se hezky, naschle. Ahoj. Ahoj. Pole 01, pole 30, hasiči na místě. Akorát nevím, kudy má najet, tady jsou z obou stran zbrdy. Tady letělo nějaký letadlo, ze kterého to vypadlo, nebo co? Vypadá, že to je vykuchaný, že tam nebude motor, ale... No, i tak. Je to lednička bez dvířek, to má seznaný dvířka. Díky moc.